to smula v souboji, jsem špatně došlapl a... Na tréninku, jo? Ano, ano. Já nevím, tak Macíček ten vlivě pět střídal jsem slyšel, no, ale tak nevím. Musí kouč shodnotit, já nevím na to říct nic. Říkám, že půjdeme na postup, že? Aha, a myslíš, že to je reálné? Určitě. V našich silách? Když dáme více gólů a budeme hrát tak jak hrajem. Hlavně, aby jsme dávali hodně gólů, že? A aby taky se tam ty mladí hráli a aby útočníci dávali hodně gólů, že? V pohodě. Tak 3. Ne tak 6. In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.